den, jmenuji se Šárka Štursová, jsem stylistka a budu vás provádět seriálem Marie Claire Dress Code Masterclass. V sérii inspirativních videí a článků se můžete těšit na témata bílá košile na 10 způsobů, koktejl chic dress code, 5 jednoduchých účesů, jak na sportovní outfit, jaké jsou kosmetické nezbytnosti a 10 must have kousků každé za neprázdněné ženy. V dnešním videu si ukážeme, jak na bílou košili na 10 způsobů. Bílá košile je jedním ze základních kousků ve vašem šatníku. Rozhodně by neměla chybět žádné ženě. U bílé košile není nutné mít velikost přímo na tělo. Nebojte se šáhnout i po větší velikosti a vytvoříte tím takzvaný oversized efekt. Já tu pro vás mám hned několik kousků, a to jak ve větší, volnější variantě, kterou si potom ukážeme samozřejmě ve více kombinacích, tak i košily, která je více na tělo a bude se vám určitě hodit do vašeho business šatníku. Jednou z nejjednodušších variant, jakou můžete zvolit, je bílá košile a bílé kalhoty, tak jako mám na sobě. U této kombinace si dávejte pozor na to, aby košile i kalhoty nebyly příliš na tělo nebo příliš volné. Je dobré si pohrát s jednotlivými texturami materiálů a velikostmi. Stejnou košili použiju i na další outfit. Dalším outfitem, který jsem zvolila, jsou volné kalhoty s lampasy, které letos najdete naprosto v každém obchodě, protože je to velký modní hit. Přes košily jsem přehodila průhlednou mikinu, ale vytáhla manžety, aby více vynikla. Tak jdeme na další. Košile a kostýmky k sobě neodmyslitelně patří, a to i třeba v této odlehčené letní variantě. Ke kostýmku nevždycky musíte mít společenskou obuv, jako jsou třeba lodičky, ale můžete k ním nazout úplně obyčejné sandály. Třpitivou sukni nemusíte vždycky mít jenom do baru. Pokud si k ní oblečete bílou košili, koženou bundu a nasadíte tenisky, můžete vyrazit na procházku do města. Bílá košile a pouzdrová sukně jsou nestárnoucí business klasik. Pamatujte ale na to, že u pouzdrové sukně patří všechny vršky vždycky dovnitř. Jedině tak docílíte ideálního tvaru postavy. A teď je to perfektní. Bílá košile je ideální kousek na vrstvení. Můžete ji dát jak pod šaty, tak pod overall jako já a vyřešit tím tak právě období, kdy se ještě nedají tyto kousky nosit samostatně. A teď si ukážeme trik, jak se dá košile nosit trošku jinak, než jste zvyklí. Tady vidíte, že bílá košile se dá použít i jako improvizovaný korzet. A pojďme se podívat, jak na to. Košili si zapnete kolem hrudníku tak, aby vám držela. A dopnete všechny knoflíčky. Potom vezmete rukávy, které jednoduše pod prsy svážete do uzlu. Maxi šaty jsou ideální volbou do horkých letních dní. Pokud se vám celodenní procházka protáhne až do večerních hodin, můžete si přes ně jednoduše uvázat košili do pasu. Ať se to nezdá, bílá košile může být i součástí vašeho party outfitu. Já jsem pod ní oblíkla krajkovou braletku, kterou nechávám vyniknout. Díky tomu, že košile je volnější, oblíkla jsem k ní úzké kalhoty. A před námi je poslední kombinace, která bude víc extravagantní. Dlouhá bílá košile vám v létě poslouží jako ideální doplněk k plavkám, přes které si ji můžete přehodit. Tohle bylo mých 10 tipů, jak nosit bílou košili. Doufám, že jste si z toho odnesli nějakou inspiraci a některou z variant si vyzkoušíte. My se na vás budeme těšit zase za týden v těchto krásných prostorách hotelu Augustín. A já už se teďka vydávám k bazénu.